Top 3 důvody, proč jezdit na lyžích a nebo na snowboardu. Za prvé, kvůli těm úžasným výhledům. Tady dokážete naprosto vypnout. Tak to čumím. Co tam máš dál? Za druhé, kvůli tomu úžasnému pocitu z jízdy. Člověk cítí adrenalin a zároveň takovou svobodu. A ještě ukašanovku. A za třetí, pohybujete se na čerstvém vzduchu a v krásné přírodě. Tak lyže nebo snowboard, napiš do komentáře a sleduj mě pro další videa.